tam co druhý den třeba nejde banka, je zavřená kvůli svátku, takže ty chceš třeba vybrat peníze z bankomatu a nejde, banka je zavřená, bude až v úterý, říkáš, ale ty je čtvrtek, no jo, ale tam je, tam je svátek tenhle den, pak je neděle, to se přece nepracuje, to všetci víme, pak je pondělí, tak proč to otvírat, tak nakonec ve středu a ty říkáš, ty vole, to je pět dní? Dnešním mocné podcastu Světový je Tomáš Vejmola alias Tomík na cestách. Tak já tě tady vítám. děkuji moc za pozvání. Tak jo, máme zrovna tady před tebou tvoji knížku, která je o tvojí cestě s tuktukem z banku k vašemu domu. Jak to vnímáš vlastně teďka po takové době tu cestu? Máš ještě nějak v paměti nebo už je to pro tebe nějaká kapitola z A... minulosti? V, po já nevím, furt to ve mě nějak rezonuje, rád si na to vzpomenu, ale už je to jako dávno, je to myslím, teďka to bude asi nějaké tři roky, neskutečné tři roky, co už jsem doma. Takže kolikrát když se vzpomenu, co se tam stalo, tak ani nevím, jestli to je pravda, nebo jestli se mi to jen nezdálo, celá ta cesta. A ani já si nedokážu představit, že jsem něco takového dokázal, takže pomalu to vidím spíš jako jako krásnou pohádku, co jsem kdysi četl, no, než jako, zažil, protože když se někdy zaspomínám na určité chvíle, windy, je těžké a tak dále, tak uh, nemůžu uvěřit, že jsem to třeba vydržel jako psychicky, jako kolikrát mě tam moc nažili. Můžu mluvit zprostě? Klidně. a podobně, takže uh, já, já, jsem ale strašně moc značený, jakože, že, se to stalo neuvěřitelně. Mm -hmm. Já vím právě, viděl jsem třeba rozhovor v českém radiožurnálu, tak tam vím, že třeba příběhy z Iránu v tobě ještě budili takové emoce, tak právě si říkám, jestli jako ještě dneska v, to v tobě něco takového vzbudí, jako takovou nějakou úzkost, třeba co jsi tam zažíval, zrovna konkrétně v tom Iránu, ti přivezli ten tuk, tuk, Jo, tak to bylo psycho. To byl nejhorší okamžik, no, okamžik dva měsíce mého života, protože jsem vlastně táhal ten tuk, tuk přes půl světa a slíbil jsem jednak sobě a taky kamarádům, těm, co mě podpořili na cestě, že přejdu domů a pro mě neexistuje, abych jako řekl, tak bohužel tak nemůžu, ne, nezvládnu to, to, Prostě já jsem přes všechno možný musel dojet domů, i když mi to to prostě už bolelo, nechcela jsem to, docházely peníze a psychicky jako úplně neudržení. Kopřivku pod slem těle jsem měl, to bylo otřesný. A v Iránu seš jako, kdyby v kleci, dá se říct, protože tam nemůžeš si vybrat peníze z bankomatu, mm -hmm. tam ani z banky, nejde to ani přes Western Union poslat poštou, to taky nejde. Tam peníze, jaké chceš, protože tam je v Iránu embargo, tam nefungují naše karty, Mastercard, Visa card, tyhle, zvíce, co všichni máme na světě. Takže tam jediné, jak vybrat si peníze, tak třeba z černého trhu, což je nějakých třeba 10 let vězení, anebo tak, že letíš do, do, do Dubaje, který je blízko, nebo do jiného státu, tam si vybereš z bankomatu a letíš zpátky. Tak jedině takhle získáš peníze, nějak jinak. A já tenkrát, protože jsem musel platit dalších tisíc dolarů za, za kontejner, co mi tam parkoval v přístavu, a za to, že mě ho tam zdržovali, oni ho tam zdržovali schválně, ať zaplatím těch tisíc dolarů říkám, ale já nemám tak, tak, tak si jako někde sežeň a protože mě tlačil čas a všechno tak jsem použil ten černý trh a, a to funguje vlastně tak ne, nevím, vůbec, jestli to můžu říkat, takhle a jako, nás nikdo neposlouchá takhle někde z těch míst, ale řekněme, že to bylo, že to může fungovat tak, <laughs> že vlastně jdete na černý trh, ten poznáte tak, že vás tam místní dotáhne, oni tam mění ty své peníze za dolary a podobně, a řeknete, že chcete vybrat peníze z vašeho účtu, co máte v Evropě. Oni řeknou, ale to nejde. Říká, já vím, že to, že to jde, nějak to půjde, ne? No tak dobře, a tak ten směňárník mi napsal na roztržený papírek číslo účtu jeho kamaráda v Japonsku a říkal, tady pošli těch tisíc dolarů. A jak mu přijdou, tak my se potom nějak vyrovnáme. Říkám, OK, ale poslat tisíc dolarů jako na cizí účet, když jako, že platíš 15, protože poplatka a všechno a to by zbyde ta tisícovka. Tak, tak jsem mi to tam poslal, s tím, že prostě jsou to moje peníze, poslední peníze a když mi ten tuk, -tuk potom nevydají, když jim to dám, nebo když mi ten sminárník nevyplatí, tak, tak je konec třeba. Tak já jsem mu tam poslal ne, nějakému Japonci do Japonska peníze, 1500 dolarů a čekal jsem asi dva týdny, Přišel jsem za tím chlápkem, za tím seminárníkem po dvou týdnech, že jo. už si mě ani nepamatuje třeba. Řeknu mu, že chci peníze, on jaké peníze? Víš co, a úplně rozklepaný jsem přišel, máte ty peníze pro mě? Jasně. Raz, dva, tři, já říkám, ty To je jako to je, jako on klidně mohl říct, že ne, že jo, protože jako to se nemá dělat, tady tohle to, uh, teďka komu se mám jako nahlásit policii, tady tohle to říct, to asi taky nemůžu, že jo. Takže to je strašně krásně poznal tu jako jejich důvěru těch Iránců, že oni jsou fakt jako čestní, tak mi takhle jako vyplatili peníze a tam bylo takových věcí plno, no, že tam už jsem byl dva měsíce v Iránu a neměl bys tam být víc jak tři měsíce, jako dvakrát si můžeš prodloužit výzum, to po třetí to nevím, jestli jde, co znám od kamarádů zkušeností, že to už spíš nejde. Takže já už jsem tam byl dva a půl měsíce tak nějak a tlačili mě čas víz za tohle peníze. Tuk, tuk tam byl v tom přístavu a furt mi ho nechtěli dát. Až, až to nějak jako polevilo, šlo to a já jsem dva dny před skončením vízu a ví, výz odešel s tuktukem do Turecka. Mm -hmm. Tak to bylo prostě psychicky náročné. Mohl jsem třeba letět domů, uh, chvilku počkat, potom zase letět, ale to je, to je dlouhavý a už jsem byl prostě po těch devíti měsících na cestě neuvěřitelně uh, Ztracený, smutný, unavený, to protože tam neodpočíváš, tam furt řešíš jakékoliv blbosti kolem toho. Takže už jen konečně, co vlastně stálo za tím, za tou příhodou, jak popisoval, že jsi posílal ty peníze tam a zpátky, já jsem si vždycky říkal, co zatím bylo, jestli to bylo nějak kvůli tomu tuktuku, takže zároveň bylo a zároveň to byl způsob, jak v Iránu sehnat ty peníze. Jo, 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 vlastně. bylo to strašně no, hektická, teďka jako se v tom vyznej, teďka jim jako důvěřuj a bylo to hrozný, no. No a s tím, jak jsi říkal, že to, se to nakonec protáhlo dva měsíce, to čekání a ten tuktuk, -tuk, tak to ty se dozvídal, jak to přicházelo nějak postupně, že vlastně jako to nebude těch pět dnů nebo kolik, ale že nakonec to bude dlouhou dobu. Jo, já jsem byl v Indii, ještě jak jsem vkročil do Indie, hnedka z Myanmaru, tak už jsem věděl, že budu používat loď. Já jsem chtěl použít loď z toho důvodu, že jsem nechtěl vyjet přes Pákistán, protože ten si, ten si chci užít někdy jindy třeba samotně na motorce nebo něco podobného a chtěl jsem si vyzkoušet lodní dopravu, jak se to zařizuje, to mě strašně moc zajímalo. Tak jsem si to zařizoval, z deseti těch společností se mi ozvěla jedna, to je asi jedna z největších tam v Indii a že mají sídlo v Mumbai. Říkám, jo, to perfektní, tam je vlastně ten přístav, že jo, tak než si tam dostanu, tak prostě jim dám informace, co a jak, kdy to potřebuji a tak dále. No a byl jsem tam, dojel jsem do Mumbai, tam jsem to řešil přímo s tím ředitelem a dostal jsem smlouvu za pět dní, že to tam připluje. Což já tomu vůbec nerozumím těm lodím, tenkrát vůbec ne, ale řekl jsem si pět, lodí, pět, dní, že popluje loď, to mi přijde jako i s naložením, no jasně i s naložením, oni ti všechno odkývou, všechno ti odkývou a říkal, no, to, no tak perfektně, tak uh, jsem musel rychle do, letecky do Iránu, protože my už končili víc zase v Indii a za pět minut zvaná fakt jako letělo letadlo, takže to bylo tak tak a ani ten tuk-tuk sami nakládají do toho kontejneru, já už jsem tam nebyl, už jsem tam nemohl být fyzicky, do toho přístavu se nedostaneš a tak dále a už jsem byl v letadle, takže jsem přiletěl do Iránu a tam uh, za pět dní <laughs> za pět dní já volám, uh, nebo přijdu do toho přístavu, že tady mám tuktuk, tuk úplně nejvím, dobrý den, tady mám tuktuk, -tuk, <laughs> kde se mám máme zvednout a na té na nějaké recepci tam, co, jako to vůbec nevěděli a tak jsem vzal do té Indie, kde Tuktuk, tuk se říká za pět dní a to tady mám ve smlouvě, to čtu, za pět dní, že to tady bude, tak kde to je? Jo, pane Vejmula, ten tuktuk tuk ještě -tuk, ani nevyplul. Jak jako nevyplu, když se říká, že za pět dní, ale no, zkuste přijít zítra. No když přijdu zítra, tak on tak jako bude zítra, tak přijde pozítří. a takhle to trvalo jeden den, dva dny, týden a tak říkali, potom za dva týdny to připluje, tak OK, tak jsem si dal nějaký výlet po Iránu, vrátil jsem se, kde to je, no ještě to tady není, zkuste přijít příště a říkám, ty a to už, jako, to už je pruser, už to trvalo asi měsíc a už to bylo fakt jako divný a já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, teďka jako nemám se ani koho zeptat, nevím, kamarády nic, nic jako nepoužívali, jako, že by poslali z Indie někam, protože Indové strašně jako hrozně pracují, takže jako, na, ně, na ně, nějaký spolech vůbec není. A pak jsem si stál nějakou aplikaci, přes kterou vlastně vidím tu loď. Ta stala, myslím, 900, ta aplikace, a tam už jsem viděl, že se ta loď se konečně hýbe. Ano, už připlula do toho Iránu, ale to je jedna věc, ale než to vyloží, takže to taky trvalo. Jo, no vlastně ne, neplulo to. Přímý spoj nebyl do Iránu, to bylo přes Dubaj a Irán. Takže to bylo vlastně z, Irán, z Indie do Iránu, teda z Indie do Dubaje a potom z Dubaje do, do Iránu. Takže oni mi říkali, už to tam je, pane Vejmola, ale v Dubaji. Nechcete domů z Dubaje? Říkám ty, jako, jako z Dubaje, tyť, jako já, já jsem si objednal Irán, teď jsem vám dal peníze, všechno má být v Iránu. No dobře, tak, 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 můžete. Víte co, ale ať to máte blíž do Evropy, tak mi to pošlem do Iráku. Ta, je, prvě, já je taky přístav. A já říkám, jak jako do Iráku? Pošlete to do Iránu? Jak jsme domluveni? Já do Iráku sakra nechci, jako teďka. Jako ještě s tuktukem, který je jako tuktuk, -tuk, no. A oni, no tak dobře, tak to pošlem do Iránu. Já to jak teda chcete, my to nechápeme, ale chcete to, dobře a, trval to fakt ty dva měsíce, protože on to tam připluje, Teď jako musíš, uh, už to tady máte, vyzvedněte si to, ale pošlete nám tisíc dolarů na účet. Jak jako teď už jsem vám platil? No tohle to je za, uh, za použití kontejnerů, řekněme. Cože, ale to, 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 die, to mi vůbec neříkal, jsem říkal tisíc dolarů, uh, komplet všechno, přístav, všechno. No, něco se tady, po to, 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 to musíte ještě zaplatit tisíc dolarů. A když nezaplatíte, tak nevadí, bude to tady parkovat a vyplatíte potom jako parkovna 100 dolarů daně nějakých. Takže buď teďka zaplať, nebo si někde vymáhají nějakou svoji pravdu, že jako platit nebudeš, že to chceš třeba reklamovat, tak OK, ale to se tam jako nějaké spravedlnosti moc nedomůžeš. Prostě radši zaplatíš teďka těch tisíc dolarů, než aby potom nevím, dva měsíce to řešil a nakonec zaplatil jako ještě neskutečnou pálku za to parkovné tam přístavu. Tak jsem zaplatil tisícovku, vzal jsem si tuk-tuk, Otevřel jsem kontejner, koukám tu tuk úplně rozebraný. Tak volám do Iránu, prosím vás, jak to, že je tu tuk, -tuk rozebraný? Teď jako já s tím nemůžu jet, to jako nepojízdný, 6000 km mám jet. No my se vám omlouváme, že, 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 vás vaše, ne, my se omlouváme, pane Vejmla, že, že, vás naše firma okradla, nicméně přejem šťastný návrat domů. <laughs> Říkám, ty voga, to jako peckáte to jako si cítíš tak strašně moc bezmocný a teďka v tom Iránu tam je vlastně to embargo a mají tam dva druhý aut, dva druhý motorek, takže tam nemáš pořádně náhradní díly. A oni mi tam ukradli náhradní kolo, autobatery, náhradní autobatery, nářadí náhradní díly, výfuk. oni mi prostě, ti indové, jak to nakládali do toho kontejneru, tak oni zjistili, hele, ten výfuk, ten se nám asi bude k něčemu hodit. Vůbec nevím, jak čemu, ale prostě si ho vezmeme. Nebo to kolo, jo, to je kolo jenom přímo na tuk, -tuk. nevím, asi ho dají někde na kolečka nebo něco, ale prostě si vzali i náhradní kolo prostě všechno, co nebylo tak nějak přibité, tak si indové vzali a já otevřu ten kontejner v Iránu a koukám, že je úplně rozpadlej. Nikde nic není. A teďka co mám dělat, no. Tak se to dělo na nějaký nákladáček, hodil se to do nejbližšího servisu, tam jsem jim zaplatil nějaký nájem, jako že to tam můžu používat jejich nářadí a náhradní díly, že mi můžu třeba pomoct sehnat a tak dále. Ten, ta vidlice třeba byla taky zohnutá, jak oni to dávali na toho kontejneru, tak narazila, narazil ten tuktuk -tuk do kontejneru, do té stěny kontejneru a zohl se vidlice, takže uh, nemohla fungovat, nepružila, tak jsem jí někde v Iránu nějaké ohýbačce, jsem to narovnal, ale od, od Iránu až domů to nepružilo. Což nevadilo, protože nejhorší cesty byly až na Slovensku. <laughs> ale z nějakých nesmyslných náhradních dílů to poskládáš do sebe a modlíš se, aby to jelo a ono to potom naskočilo po dvou týdnech a ale dodnes tam třeba je výfuk z iránského tuk-tuku, ne z iránského skutru, prostě tam je výfuk dodnes. A, a ještě něco, myslím, alternátor, ne, ten jsem už měnil, ten byl pokažený protože já jsem tam někde na nějaký našel, no, na směťáku. někde jsem nějaký vykoupil levně, ale ten, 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 alternátor nefungoval dostatečně, takže on se co dva dny musel dobíjet, takže od Iránu až domů se musel vlastně tu baterii dobíjet, vždycky někde přes noc, přes večer, u někoho v nějakém servise za, za, zapadá slunce, tak ty nehledáš loučku nebo potůček, kde můžeš bezpečně přespat v, pohodě, v pohodě a tak dále, a vždycky jak zapadá slunce, tak koukáš, jaký servis tam můžeš jako opít a hodit tam baterku na nabíječku, Tak to bylo z toho Iránu domů. No. Ale tam se stala právě ta nepěkná věc, to, co moc neovlivníš, to jsou ty víza, že jak se to dalo dohromady, tak jsem už mohl vyrazit. A těšil jsem se celý, celou tu cestu, jak, jak jsem to začal plánovat, tak jsem se těšil na průjezd Iránem. Prostě a ty a tuktuk -tuk a nikde nic a ty prostě jedeš. To jsem bral jako taková vysoká škola toho mého, té mé cesty. Potom jdeš Turecko, to už je vlastně Evropa, to už jako není nijak zajímavý. A prostě Irán jsem bral jako wow, takhle to, že celou dobu se to učím, Indie je taková velká zkouška a potom přes poušť Iránem, že s tuktukem proje, projet, to musí být prostě zážitek neuvěřitelný. Já to, já, právě jsem tam byl dva a půl, dva měsíce a tři týdny a za týden mi končí vízum a já jsem uh, 2,5 a tisíce kilometrů od hranic. Takže jsem musel použít vlak, naložil jsem, no, jel jsem asi 150 kilometrů, zjistil jsem, že, mi to prostě, že to nestihnu. Tak jsem uh, tuk tuk naložil na vlak a což je fakt náhoda, protože nákladní vlaky jen tak jako po světě neexistují, ne, ne že by takhle přijížděli přes svý stát a mohl znaložit třeba vozidlo tak jsem naložil tam tuktuk, -tuk, poslal ho až k tureckým hranicím, tam jsem to vyložil do Esfánu, ne Esfáne, Tabriz, město Tabriz, to je asi 200 km od hranic. Tak jsem to tam vyložil, naložil a nasil jsem do tuktuku a jel jsem do Turecka. Takže jsem prostě ten Irán neprojel a to mě asi z celé té cesty nejvíc mrzí, no. ale jak říkám, kdyby nebyly ty víza komplikované, tak bych klidně jako jel. No a tam mi prostě zavazilo to, že za týden musím vypadnout ze země a výzum prodloužit nejde. Mm. Nebo jde, ale jako zkusit to třeba lajznou nebo zkus to, to řešit. Já jsem měl potom, co tam opravdu ten tuk-tuk, všeho plné kecky, už jsem vůbec neviděl oči své, nic, já jsem byl úplně jako zničený člověk, úplně jako vyřízený, tam pracuješ od rána do večera a nejvíc právě od 8 večer do tří rána, jak je tam obrovský vedro, takže v tom, to máš prostě, jestli někdo byl z vás v Dubaji, tak prostě víte, jak je rozpálená v červenci. Já a, Bandar Abbas, prostě ten přístav Iránu, ten je hnedka vedle. Takže to se pracuje přes večer, tak je tam obrovské vedro. A to byla obrovská zkouška. No. A tenkrát jsem byl tak z toho zničený, že jsem si říkal, tohle to už jako je vrchol a víc už nedokážu. Takže já určitě vím, že žádnou jako takhle jako monstrozní psychicky náročnou cestu už nikdy opakovat nebudu a nechci. Jo, a těžko to vysvětlit, vysvětlovat takhle, to, to, se musí zažít, ale vím, že já zvládnu všechno, hodně moc psychicky, já to mám rád, já to fakt rád do toho extrému, ale tohle to bylo něco moc. No, ty jsi to právě říkal v jednom rozhovoru, že rád chodíš do těch extrémů, já jsem se chtěl zeptat, co pro tebe to konkrétně znamená, jako jestli, <laughs> protože jako člověk to může říct, rád chodím do extrému a pak zažije tohle, a třeba to už je i extrém toho extrému. Tak co vlastně pro tebe tam třeba byl, jako ten extrém, který ty si, si dokážeš užít? To je takový jednoduchý. Třeba ne, když jsem třeba jel tenkrát na kole do Gruzie, tak jsem měl jenom z 50 eur, eurama v kapse. A, a když jsem jel přes Rusko, tak peníze už jsem neměl. Nikde jsem se tam nemohl vyzvat po cestě třeba utíráním v záchodu nebo něco. A, tak jsem měl čtyři dny bez jídla a to jsem jedl jen jablka. Oříšky, to, to co potkáš po cestě, botuček tak se napěš, možná se posedeš, ale jedeš dál. A to bylo pro mě extrém, tím, že vlastně máš udělat nějakých 100 km denně, že jo? protože tam taky víza zase, tak jsem musel přes to Rusko fakt šlapat, a pro mě bylo extrém, jako mít tu náladu šlapat, protože jak nemáš jídlo, nemáš endorfíny, tak vůbec se ti nechceš šlapat a šlapeš úplně na sílu, nemáš, nemáš vůbec jako sílu, motivaci šlapat, tak tam jsem, to bylo pro mě hrozné, ale viděl jsem, že je to příjemné z toho důvodu, že doma máš to jídlo a že si ho víc vážíš, jako kdyby já. A chtěl jsem si zkusit, jaký to zkrátka je hladovět. Takový masochistický motor vpřed, jo, co tě tam jako je, to, letit. je, to, je to debilní, no. jako je to v praktickém životě jako hrozný tohle, ale já tohle to mám ráno. no. Mm. Já ale za druhou stranu já strašně rád to, to, ty věci prožívám emotičně, emo, emociálně, že prostě rád si zakřičím, hmm. jakože je to prostě těžký a prostě ty nejhorší slova, já si tam vykřičím hlasivky a to, to je to maximum, takové to, když je těžké období a když je úplně jako hezky, když jedu tím tuktukem tam přes barmu, tam zapadá sluníčko a ty si jedeš a teďka tam ten krásně tuk-tuk, hezky, hezky jede, prostě tak, jak má oba dva válce fungují. ty jsi to poladil tam někde v nějaké dílničce se šrubováčkem v ruce, vůbec nevěděl, jak ale opravil to a ty tam jedeš, zapadá slunce, tam takhle se to odráží od té řeky a ty jedeš a víš, že děláš něco, co tě, co tě strašně moc naplňuje, co jako máš obrovské štěstí, že jsi na takovou cestu vyrazila všechno a já prostě začnu řvát jako brečet, že to je prostě vrchol, to je úplně něco pro mě, to je jako nádherný, užívám si to, já si ty okamžiky strašně musím užít, takže jednak strašně moc zakřičím, když je něco zlého, když už nemůžu, tak si vykřičím hlasivky, ale když zažívám něco nějaké obrovské krásné chvíle, tak já se nebojím prostě fakt jako zavrčet, protože to jako fakt to, to mám neskutečné štěstí, že jsem vyrazila a tady to zažil. Takže to je to jako nejdůležitější vlastně na té cestě pro tebe, abys viděl že i přes ty špatné chvíle, jako jsou tam ty momenty, které ti dokážou právě, že to, co děláš, tak víš, proč to děláš, že tě to naplňuje? Jo, jo, já si těžké chvíle i vyhledávám. Já jdu do těch těžkých chvílí, tak to mám rád, protože člověk si potom, jak říkám, užívá si to víc doma. Já potom, když jsem doma, rozdělám si oheň, poslouchám, jak tam praská to dřevo a peču si špekáček, tak se zadívám na hvězdy a vzpomenu si, jak tenkrát bylo a je mi úplně jako perfektně dobře, že že jsi zažil takové kritické chvíle a teď jsem tady a je pohoda příjemně. Víš, si toho využívám, bych řekl. Mm -hmm, jasně, oproti tomu. To, to, toho, co mám tady vlastně, jo? že si připadám jako strašně moc šťastný člověk nebo mm -hmm. že mám obrovské štěstí, že jsem tady. Mm -hmm, rozumím. A mě teď utkvilo ještě v hlavě, jak ty jsi říkal, o těch index, že strašně pracují. A já vím, že jako ty to právě z knížky taky pamatuju, o těch tajících a o těch Indech, tak jak, jaký to jako je ta jejich morálka, nebo jak oni přistupují k té práci, protože mě taky přišlo, že častokrát vůbec nevěděli, co za práci dělají, nebo co v ní mají dělat. Hej, <laughs> je to úplně úžasné. Indy miluji, já se těším, až tam zase pojedu a chtěl bych tam vzít i své holky protože Indie, jako to se tím úplně zarila pod kůži neskutečně. A když jsem doma poprvé měsíc, to před pěti lety, tak jsem si to prošel z hotelu do hotelu a vlastně potkává jen turisty místní a lidi, co umí anglicky a co jsou jakože vzdělání a několikrát mají školy v Evropě, a pak se vrací zpátky. Tak to jsem našel, potkal Indii z jednoho úhlu, toho jako běžného turisty a potom jsem projel Indii vlastně od východu až na západ celou uh, s tím tuktukem a jel jsem přes ty nejhorší jako míst, místa, přes uh, stát Bihar a podobně. A to je vlastně bylo perfektní, no, protože ty jim třeba něco chceš jako říct a ani ti nerozumí a to jako všude samozřejmě, ale to, tam je třeba takový problém. Že jak jsem jel do Indie, východní Indie, tak uh, tam se měl zničený řadící páku, ona je prostě. Řadící páka, ona jde do toho, jak, to se, jak, jak pohání ty kolečka nebo hmm. něco takového. A to prostě odpadlo a musí se navařit další kousek, ať do toho zapadne a může to fungovat. Tak jsem přijel do servisu a říkám tohle to broken jo jako vidíš to svařit jo že to nejde že to jako logicky ukážeš a všem všem to dojde mechanikovi to musí dojít a nechal jsem tam ten zaparkovaný tuk -tuk, a šel jsem si do hotelu, no, hotelu, jo, prostě to jsou většinou kůničky na dříví. Odpočinul jsem si, šel jsem tam druhý den on to, to jako nebylo nic s tím neudělal. Říkám, tak co je, já, já, ti dám, tady máš peníze, jak už jsem ti dal a teďka, já to, však máš svářečku, jej bzz, bz, bz, a tady mi to takhle zvětšil. dobrý, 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 tak jako, že jo. Tak jsem odešel a přišel jsem zase za, za den, on nic jako neudělal. <laughs> Ž, že, že, to je rozbité, říká. <laughs> já vím, že je to rozbité. <laughs> ale prosím tě, tak jsem mu vzal svářečku, tak, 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 jsem mu ukázal, jak to má svařit aha, aha, <laughs> ty že to vůbec mu nedošlo, oni totiž mají ty své motorky, většinou to jsou nějaké jednoduché hondy, a ty opravují celý život. A když tam vidí něco jináčího, tak to nedokážou dát dohromady. Takže oni ti jako ani jako neřeknou vlastně, jako že sorry, nevíme ne. co s tím, co kdybyste třeba zkusil nějaký jiný servis. Oni prostě se tady nechají a prostě jo, jo, a nic. Jako a, jim, a, není jim to blbý. To je právě, ale, ale to je strašně nádherný, protože oni nemají ten čas, jak my. My máme hodinky, oni, oni mají čas. Dá se říct, vlastně, že uh, oni nikam nepospíchají. On říká, že to udělá, ale to je jedno, jestli dneska nebo zítra nebo za týden. Šak, kam spěcháš? Mm -hmm. Říkám, já spěchám domů. No, šak, teď jsi tady. No jo, ale já, já si plánuju, že ta cesta potrvá 9 měsíců a už jsem se tady s váma zdržel dva dny a teďka už mám být tam. Aha. že, že nechápou, proč spěchám. Víš, oni to neznají. Oni žijou tím momentem, mm -hmm. neví, co bude zítra, na to, je za týden říkám vyloženě, že momentem. Takže když jsem mi říkal, že potřebuju to opravit, tak v dalším servise, jo, dobře, tak pojď na kafe. Říkal, a já nechci kafe, a už jsem byl v prostě vsteklej, že? Protože to řešíš několikrát a teďka s ním jsme domluvat. Já nechci kafe, já to chci, aby bylo teďka hotový. Až tak já to opravím, ale pojď teďka na kafe. A já jsem tam někde v půlce v Indě nějak přepnul. Jako vlach, se kam pospíchám, Tomáši, kam pospícháš? se se potrvá 9 měsíců, možná rok, možná dva, ale kam pospícháš, jako co tě čeká doma. Tenkrát jsem neměl ženu, dítě, nic jako práci, nic jsem neměl, nic, co by mě jako hnalo domů. tak fakt jako proč, prospícháš? Tak jsem fakt někdy v půlce Indie úplně přepnul a začal jsem si to mnohem víc užívat. Že když ten tuktuk -tuk se pokazil a že mi ho opraví, tak říkám, OK, tak, tak, až to bude, tak to bude. A úplně jsem se uvolnil, úplně to ze mě spadlo, protože já jsem měl naplánovaný, že pojedu 9 měsíců protože jsem si nějak jako vypočítal, že to tak nějak asi 100 km denně cca tam nějaké přestávky bude. Ale říkal jsem si, ale na co? Proč 9 měsíců, víš? Že my tady strašně na všechno pospícháme a vlastně ani nevíme proč. Už je jako ten princip, tak jak když jsi v supermarketu u pokladny, tak tam stepuješ a Ježíš Maria, pohněte si, proč si, tak ta paní tam združí, Ježíš Maria, honem, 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 teďka teď tam si na řadě, tak děkuji, děkuji, nasle a jsi volný, ale jako stejně nikam nepospícháš, že jo? Jestli domů na zprávy, nebo jako na večeři, nebo jako vyložení nespospícháš někam, že by ti to prostě zabilo, nebo něco, víš? Jako... Oni ten, ten čas mají a to je strašně krásný, takže tam jsem se potom na to přepnul a bylo mi mnohem, mnohem příjemněji, no. Takže jsi z toho momentu nějak tu cestu začal víc užívat? Jo, se, jako, se začal třeba rozhlížet víc na ty místa kolem sebe, co se tam opravdu nachází. Úplně, protože fakt jako celý život žiju v tom, že pospíchám. Musím mm -hmm. tam do práce, musím tam do obchodu, musím tam toho vyzvednout, tohle co musím udělat, takže takhle jako fakt pospíchám celý život a tam jsem zjistil, že oni nepospíchají a je to daleko příjemnější. Sice je to na když jim řekneš, že něco mají udělat, no oni to udělají, vyloženě na ní má už musíš jako stát, jinak by asi neudělal nikdy nic. Ale, ale, je to taky příjemnější. No. Mm -hmm. no a nevím, jestli to můžeš říct vlastně z vlastní zkušenosti, ale ta celá jako země je na tohle teda nějak naladěná, jakože jako přemýšlím jako v praxi, když tam jo, někdo jo, po někom něco země, chce. celá země. Oni to už tak jako. Tam mají třeba strašně moc svátku. Oni mají myslím, přes tisícovku bohů. A každý druhý den je nějaký svátek Jinak je obrovská. Tak každá země slaví nějaké svátky, oni slaví třeba i Vánoce. I když to nejsou křesťané, jsou to spíš uh, hinduisté, muslimové a křesťané, to je jen maličko, ale oni to taky slaví. Oni si zradě oslaví úplně všechno. Takže tam co druhý den třeba nejde banka, uh, je zavřená kvůli svátku. Takže ty chceš třeba vybrat peníze z bankomatu a nejde, banka je zavřená, bude až v úterý. Říkáš, ale ty je čtvrtek, no jo, ale tam je, tam je svátek, tenhle stén, pak je neděle, to se přece nepracuje, to všichni víme, pak je pondělí, tak proč to otvírat, tak nakonec ve středu a ty říkáš, ty vole, a to je pět dní? Oni, no. Jo, pět dní. Jakože jim to nějak nepřijde. No. A to Aha. je strašně, strašně příjemný. Jako. Pro nás úplně Nepředstavitelný, ale tam je to fajný. A to samé i s tou lodí. Jo. To byl ředitel největší té společnosti, co lodní společnosti, co převáží ty lodi kontejnery takhle. Takže ten byl vzdělaný, Všechno to měl výšku a tak dále. A měl, ale měl ten, ten svůj systém indický, jakože ono to připluje. Za pět dní nebo za dva měsíce to jedno, ale ono to připluje, všechno pospícháš. Takže to musíš tak nějak trošku přijmout, no, že. To ti řekne asi každý, kdo s Indama nějak obchodoval, že ta jejich morálka je hrozná, jako pracovní, ale jako hezká s způsobem, jo? ale pro nás nepochopitelná a těžká. Takový pomalejší život, Prostě. Pomalejší život. Hm. Jak se říká, že ve středověku někdo ani... udělal, uh, kolik udělal rozhodnutí za celý život, to dneska Evropan udělal za jeden no. den, že jo? Takže Indové mají spíš ten středověký lifestyle. Já ale říkám, no je to, je to, je to strašně příjemné, jako ale pro nás jako nepředstavitelné v tím, v jakém my teďka žijeme světě, životě, tady v Evropě, tak pro nás nepředstavitelné. Jasně. Tak když řekneš tady, že chceš vyměnit dveře, tak oni jo, vyměníme je a mm. to je všechno. <laughs> Snažil se právě třeba knížkou nebo tou svojí cestou předat aj něco z tohohle, jako mindsetu toho nastavení právě tady lidem v Česku nebo, nebo v Evropě? Mm, jak to myslíš přesně? No říkám si právě, co jsi chtěl třeba jako předat právě knížkou nebo tou svojí cestou, jako nám, co mělo být to tvoje poselství, jestli třeba i něco z toho bylo, něco z toho, co se naučil, z toho, jak jinak přemýšlet i o tom čase, jestli něco z toho bylo v tom. To, to tam knížka pár takových pasáží, jako mého takového obohacení obsahuje, ale knížka v prvním, v prvním pořadí měla být zábavná, veselá a ať je to prostě těžký příběh nebo jako náročný, že to jako je plno lidí třeba nezvládlo, tak uh, já jsem z toho nechtěl udělat žádnou takovou tu klasickou obálku, kde máš ten motor a, a ty tam stojíš takhle, jako že seš drsnej, že jsi to zvládlo. To já jsem spíš naopak chtěl udělat veselou obálku, uh, veselý příběh a vlastně ukázat, že všechno jde, když se chce, že každý problém má řešení a víc činou více než jedno. Takže tam je plno věcí, kde já jsem byl úplně na dně, no plno věcí a pár tam bylo, že jsem to chtěl vzdát, ale když jsem se odhodlal, že vím, že do budoucna to prostě přinese nějaké to ovoce, že když tam je v Indii ošeno okradli, nebo v tom Iránu, že jo, jak jsem byl ten rozebraný tuktuk, tak jsem věděl, že to je jako nejhorší, co může, může jen být, ale když toho to zvládnu, když to přečkám, když to opravím, když se nevzdám, když prostě si udělám další čas a dojedu s tím domů, tak z toho budu čerpat celý život, že jsem se tenkrát nevzdal a dojel jsem až domů. Takže takovéhle věci jsem tam do té knížky psal, že i přes to všechno, že to, že to člověk všechno zvládne. A tak jak v životě, tak i v knížce to jde všechno nahoru a dolů. Když si máš tam zákonitě dobře, tak jak u nás ve světě, v našich životech se máme dobře, tak samozřejmě to za chvilku spadne a něco se nám pokazí, někdo, něco se stane. Ale jak jsi dole, tak ono to zase půjde na, nahoru. A to jsem i v té knížce. Když jsem tam jsem měl nejlépe, tak za chvilku přišel nějaký fuck up. A bylo hrozně a člověk si něco musel třeba uvědomit, že, jako, že oni takhle pracují, tak jako v pohodě uklidni se, nebo hele, lidi kradou, ať jsou to Iránci, jako ten nejhodnější národ, co já jsem kdy potkal, nebo, nebo Indové, tak lidi kradou všude, to nezáleží na náboženství, na místech, jsou to prostě lidi, ale zase jsou i lidi hodní, takže takových jako věcích jsem se tam držel a myslím, že, myslím si, že se mi to podařilo. Já jsem vlastně přijal a první Hnedka týden jsem měl asi nějaké volno, co jsem jenom ležel. A už jsem začal potom hnedka psát, abych to, co mám ještě v hlavě, abych to do té knížky vlepil, no, dokud je čas. Takže poselství bylo zkrátka pobavit, inspirovat taky. Hm. A já vám nevím, jako, jestli to někoho nějak inspiruje. Já jsem prostě chtěl mít jako knižku, na kterou budu rád vzpomínat, kterou si jednou přečtu na rána stáří a jestli to třeba někoho inspirovalo nebo pobavilo, tak tím jedině dobře. Jako. Hm. Nevím, kdo si co z toho odnese, ale doufám, že určitě se, doufám, že se lidi zasmějou a že je to aj nějak na navnadí, že je hezký cestovat a poznat ten svět. A že i když je to úplně nejhorší, co se může stát někde na těch cestách, nakonec to vždycky se dobře vyvázneš. Ty jsi teďka právě zmínil ty, ten svůj návrat po tom, co se zvrátil do Česka, že teda týden si zdal voraz, ale věděl jsi vlastně už pak nějak, co teďka bude následovat, jakože knížka, přednášky, takovýhle věci. No já jsem přijel v sobotu ve tři odpoledne na náměstí v Hranicích na Moravě a v pondělí už jsem šel do práce. <laughs> Jakože uh, na brigádku zedníka nebo něco takového, bylo léto, rychlá práce, tam až, tak, tak jsem šel a šel jsem na brigádku a do toho mi prostě volali telefony, že chcou přednášku v Liberci a že chcou přednášku v Plzni a já jsem tam pracoval že jo, a během toho jsem zvedal mobil a bylo to jako tak jsem musel volat, nemůžu teďka v úterý ve středu, protože mám tam nějakou přednášku, tak se to nedalo skloubit a už jsem si hledal nějakou normální práci stálou, ale těch nabídek přicházelo víc a víc a když mi pozvali do Liberce, tak následně já jsem si našel v Jablonci, udělal jsem si takový jako od, od pondělí do čtvrtka takovou jakože cestu tam tím směrem a zpátky, ať se to časově vyplatí a všechno. A kamarád mi říkal, ten, co byl se mnou na cestě, já dám kruťa, že on byl se mnou v Turecku, že mám vykašlat na tu práci jakoukoliv, jak já hledám, protože stejnak ví, že někam odjedu, ať se vrhnu na ty přednášky, že se mu líbí, jak, mám, jak, jak já povídám na těch přednáškách, že to je zajímavé, ať si to prostě zkusím. A protože já jsem plno musel i zrušit kvůli tomu, že jsem měl nějakou tu práci tam, tak jsem říkal OK a šel jsem do toho naplno, takže jsem si natřískal jako úplně strašně moc, nehorázně moc přednášek, já řeknu třeba 150, plus školy, firmy, domoví důchodců, buď mě oni pozvali, nebo jako v těch školách, nebo já jsem jim napsal, ale mám tady nějakou přednášku o tajsku, třeba ve vašem osmá třídat, má země pís tajsku a tak dále, jestli by se chtěli a lidi se ozvali, nebo učitelé se ozvali, nebo fanoušci napsali, hele, my máme v naší škole hledáme nějakou cestovatelskou besedu, jestli nechceš přijít. Říkám, jo, tak můžeme to zkusit. A... a, takhle jsem žil asi dva roky, no, než přišla pandémie. Mm -hmm. Asi by to bylo jenom rok, že bych, že jsem, ne, dva roky, dva roky to bylo a jak už vlastně končila pandémie, nebo jak začíná pandémie, tak já už jsem řešil, že já už pojedu někam na cestu, ale přišla pandémie a mi vlastně skončily ty přednášky. Takže to tě vlastně živilo. Jako, jo, živím Živ, živilo to. Tě to, a... že byl cestovatel teda. No, jako, a žilo to hezky často co tě baví, jako jakou máš práci, že prostě tam dvě hodiny povídáš o, zábavné historky a lidi to poslouchají, naslu, naslouchají tě a po konci ti zatleskají. Jako já takovou práci jako moc neznám, že ti prostě po práci zatleská zákazník. Takže to je strašně moc příjemné, já jsem se v tom našel, obrovsky mě to nabíjelo, ať už to třeba vyprávíš po 150., tak ten příběh byl tak silný, že já kolikrát u toho na konci jako ukápne slza, nebo jako, že i ty příběhy kolikrát nemůžu uvěřit, jaké se staly a i fakt po 150, když to povídáš a vidíš tam ty lidi, že to třeba nějak zajímá, nebo jako vidíš jim to na očích, tak se sedí to krásně, povídá. Ale přišla pandemie a bohužel mi to skončilo, no. Mm -hmm. Tak také nemilá. No a po té cestě, jak se vlastně na tom začali lidi nabalovat jako fanoušci? To už byli někteří z té předchozí cesty do Gruzie, nebo to začínalo teďka na novo? E, jako jak jsem vyjel na tu tuk-tuk cestu? Jo, jako jestli vlastně už měl nějaký fanoušky jo. předem nebo postupně po cestě, jak třeba zveřejňoval videa, jestli se začali přidávat, sledovat. Já jsem si vlastně založil v 2016 Facebookovou stránku Tomík na cestách. Tomík, protože já jsem chlap jako hora. <laughs> a všichni jako od dětství mi říkají Tomíku, tak říkám, hele, ta stránka má být jakože uh, pravdivá, mám mít někam na cesty, tak chci ukázat tak, jak to je, jak úplný prostě blbeček bez zkušeností, bez ničeho, jaké to je, když věde do světa a tenkrát jsem měl do Indie a do Nepálu a to už jsem dával na ten Facebook. A lidi to začalo víc a víc zajímat, přibylo, nějak přibylovalo víc a víc lidí a pak jsem měl na to kole jako do Gruzie, to, to, bylo to samý a pak samozřejmě to velký ohlas měl potom ten Bangkok. To jsem tam nazbíral vlastně nejvíc těch fanoušků nebo těch lidí, co to vlastně tu stránku lajkli. Like ale jako, no, takhle to bylo. Nebo jaká byla otázka? <laughs> Jak se vlastně ti lidi uh, začali za to přidávat? Prostě tě začínali sledovat, protože to bylo originální. Zajímavá cesta. Oni totiž viděli idiota, kterému nevěřili, že to zvládne, a chtěli vidět, jak, jak, jak pohoří. Aha, takže to byla pro tebe výzva, jo, vlastně. Jo, já jsem jim chtěl ukázat, že jako, nám není nic, jako, co bych ne, jako, nezvládl. Že mm. to sice těžký bude, že já vím, že to je těžký, že nejsem mechanik, nevím, jak to opravím, ale že se to naučím. Že nevím, jak zvládnu jezdit přes Indii nebo Irán, ale že, že to prostě domů vracet bez toho nechci. Mm. A tenkrát jsem měl dost času, čekají mám, mě jsem říkal, že předu za rok nebo za dva. Takže jsem měl dost času a lidi to nějakým způsobem lákalo, zajímalo. Tenkrát vlastně, no, myslím, že to bylo asi zajímavé pro ty lidi. I pro mě to bylo zajímavé, protože já, proč jsem začal i ten Facebook mít, protože já jsem vlastně neznal nikoho, kdo, nebo nesledoval nikoho, kdo cestoval. To byl rok 2016, já jsem viděl, že jsou Trapanti, že Dominika na cestě, a vlastně nedívá se se nikoho na YouTube, nebo neviděl jsem tam nikoho, kdo by měl nějaké zajímavé videa nebo něco, tak jsem si říkal, hele, tak dneska už je internet úplně všude, budu dělat nějaké večerničky každou neděli, třeba to bude někoho zajímat, ale hlavně se to taky dělá pro sebe, protože až budu starý, tak se na to podívám, a říkám si, ty foga, ty jsi kokot. <laughs> Co se tam dělá za blbosti, jo? takže to bylo... Takhle jsem, to, takhle jsem to dělal no, během cesty. A jak je to bylo vystačit s jenom s tím mobilem, vlastně to stříhat všechno na tom mobilu? A to mi přišlo strašně zajímavé, jak říkat, co stříhal na mobilu všechno. Musela být strašná jebačka s tím, ne? No. Je to jebačka, ale vůbec toho nelituju. Ano, před tou cestou, jak jsem ohlásil, že jdu do, ba do Bankoku, tak se mi ozvalo strašně moc lidí, kameramanů, že půjdou se mnou, že to natočí a půjde to do televize a nevím, co všechno. Ale to já nechci. Hmm. Jako možná někdy v budoucnu, jestli se tím nějak jako třeba budu živit nebo něco, tak klidně můžeme to nějak něco, něco udělat. Ale teďka já nechci. Teďka já jdu sám a to, pro, proč jdu sám, je to, že chci být sám, na té cestě chci to udělat, zvládnout sám. A abych tam měl mě někde nějakou kameru, co mě bude natáčet a budeme řešit všechno spolu, to už vlastně není ono. To už řešíme ten film, ale ne samotnou cestu. Takže já jsem všechny odmítl, že prostě mám mobil, nějak si to natočím a že jo, na mobilu to se stříháš, což znamenalo třeba 12 hodin stříhání na mobilu, když vytáhneš mobil tam někde jako přesouváš sáběry. teďka z Go, proč to tam hodíš, z foťáku to tam hodíš, že teďka to tam musí nějak jako kombinovat, spárovat se, přetáhnout, teďka tam ještě koupíš si dvě SIM karty, abys mohl mít do giga, abys to mohl dát na YouTube někde v Nepálu, v horách, takže úplně jako hrůza, tohle to mi zabralo třeba minimálně měsíc cesty, Jakože fakt jako jeden, dva dny natáčíš, plus nějaké, ne, jeden, dva dny stříháš, plus nějaké to točení během toho všeho, potom to namlouváš, jo. Bylo to úplně jako katastrofální, co se týče toho vizuálu, jak to tam vypadá, jakože že to stříháš na mobilu, že to není žádné super efekty, není tam žádná světlo z nic takového, ale je tam to nejdůležitější, ten, ten, příběh, že jsi sám na cestě, že to sám stříháš, že to sám děláš během té cesty, což myslím že je úplně perfektní. Když to takhle děláš během té cesty, tak je to daleko větší, víc zajímavější mi přijde, než když někdo přijede domů, a stříhá to až doma, protože ty už víš, že vlastně doma je a že asi to nějak přežil, že jsi tady. Ale když se během té cesty, tak přímo vidíš, že to se teďka něco nedaří a jsem zvědavý, jestli přijde vůbec domů. Tak to, to jsem právě řešil tím mobilem a říkám, no, ten obsah je asi to nejdůležitější, mi přijde, no, než nějaké vizuální. To se koukneš na, na Discovery nebo na něco, než od Geographic. Tam se koukneš na krásné přírody a takové ty věci. Ale ten příběh, ten musíš jedině prožít. No. Jo, tak na Discovery asi ten záměr, záměr Čínu, no, no, Jasně, je, tam ten vizuál vítězí. Jo, jestli chceš podívat na nějakou krásnou Indii, tak to koukni tam. Ale jestli chceš vidět nějaký příběh, hmm. tak to, to bylo vlastně v tom, co jsem natáčel, no. S před chvilkou vlastně mluvil o tom, jak jsi tam jel do toho, do toho tajska neznalej. A ty jsi o těch tuktukách teda vlastně všechno věděl, co já vím teda, že o opravách, o karburátoru jako moc ne, ale spíš mě zajímaly věci jako třeba kolik to stojí, jak se to řídí, tyhle věci. Věděl jsi teda o těch tuktukách něco z toho? Jasně, na tu cestu, když jsem to něco vymyslel, že chci jet s tuktukem z Bangkoku domů, uh mě to nějak napadlo, viděl jsem tuk, tuk na obrázku, říkal jsem si že to je perfektní mít tady doma, je s tím třeba do, do Lidlu pro rohlíky a tak dále. Tak jsem se zjišťoval, kdo to už někdy udělal, jestli to vůbec někdo někdo udělal. A udělali to dva francouzi, dvě angličanky a, a finové a dokonce dva češi. A udělali to dva roky přede mnou. Oni ještě s motorkou, vespu měli, tak jsem mě hnedka kontaktoval a Martin se se mnou dal do kontaktu, nebo povídali jsme si přes telefon a radil mi co a jak. Takže mi říkal, hele, tam ten tuk, -tuk stojí 20 až 40 tisíc, hele, nejezdí na LPG, protože tuk, tuk, jezdí na LPG tam v Tajsku, tak přidají si to na benzín, protože my jsme jeli s LPG a potom jsme měli problém hli, hl, hledat ty problém láhve po Indii a tak dále. Takže mi takové důležité rady dal právě Martin, a za to, že jsem se mu strašně moc rád jsme teďka do dnes kamarádi občas si píšeme teďka jsem, jsem viděl jeho tuk-tuk předevčírem a, a, takže takové základní informace jsem dostal od něj no. ale jako půl roku před tou cestou já jsem byl přilepený na internetu a zjišťoval jsem co a jak a už mi z toho úplně hrabalo protože to jako nevíš, co máš všechno jako zjistit ty nevíš, na co se máš ptát jestli tam může tuktuk. tuk jestli vůbec tuktuk tuk může jet do toho, do toho státu to prostě nevíš, to zjistíš ani na tom místě, jo. To by ti nenápadlo. Třeba přes Myanmar nemůže přejet vozidlo, které má, minim, které má obsah méně jak 600 kubických centimetrů. A Tuk Tuk má 350. Mm -hmm. A já jsem přijel na ty státní hranice a říkám, já chci do Indie přes Myanmar. Oni ne? Teď to, kolik máš? Ukázal jsem techničák. No to máš 350, tady má být 600 kubických centimetrů, věc zpátky. Tak tady tohle máš zjistit, že, že jako takový malý obsah, tam jako nevíš na co se jako ptát, nevíš co to napsat do toho Google, nevíš komu jako volat, jestli, protože to plno lidí takhle fakt jako nejelo. Navíc každým dnem se ty státní hranice mění, ty pravidla tam. A ten normálně ten policajt, ten celník, on aby mi, <laughs> abych tam mohl legálně projet přes ten Myanmar, tak on mi dal SPZ papírovou, kam napsal, že je to BMWčko. <laughs> BMW. BMW tuk tuktuk. <laughs> BMW. A vůbec seriózně, to, to byl papírek, nalepil to na tuktuk -tuk a říká, může jet. Jak jako můžu jet? když však... jsem říkal, že to je slabý. Ne, však máš BMW. Tady to máš napsané a kouká na mě, jako kdyby to on tomu sám věřil, víš? <laughs> Jakože stačí papír a je to silnější. Oni mluvají, fakt jako asi zvláštně přemýšlí. Jak to fakt můžu No však ješ, máš BMWčko. Co, co se jí furt čekáš? Tak, tak, tak jsem nakopl, dělal jsem, podíval se na něho, mává, tak asi jako jo. Tak ale vždycky to jde na tom místě vyřešit. Třeba plno lidí mi říkalo, jak se s tím dostaneš do Evropy, do Evropské unie. To má je super cesta, to je hezký, že jsi až takhle daleko, už v Turecku, ale za máš Bulharsko, jak se tam dostaneš? Když tam jsou státní hranice, Evropská unie. Jsi ty vůbec normální, proč jdeš na takovou cestu? Si to ani nezjistíš předem. Tak jsem přijel na státní hranice, celník, máte pojištění? No jasně, teďka jsem si udělal přes internet, tak už ukázal jsem mu. Jo, OK, dobře, díky, nashle. Hmm. Jo, to je jako strašně zajímavý. Prostě jako člověk nikdy neví, jo, jako, jak, no, jak, jak je, s tím tuktukem No, nikdy neví a nezjistíš to, pokud tam nevyrazíš sám. Hmm. Pokud to nezjistíš na to vlastní kůži. Je perfektní jako říkat, že to nejde, ale říkáš to od stolu, od piva, tam někde čumí na televizi, ale vyreálně tam mít a udělat to, to je, to, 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 to je strašně těžké, ale jde to, vždycky to jde, nějakým blbým způsobem, ale, ale jde to. Mm -hmm. No a ten samotný tuk-tuk to má vlastně jako nějaký status vozidla, jako co to vlastně je, ale jako třeba v té Azii a tady u nás v Evropě, jako co, co, co to vlastně je je to, je. je to koncifikované, nevím, jestli je to slovo správně... <laughs> Já mluvím blbě, jako taxík, ono to je jako taxík, to je všude po světě a ono to se tomu říká tuk-tuk, když to má dvoutaktní motor, a dělá to zvuk tuk, tuk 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 tuk. A když tenkrát lidé z Západu přiletěli do Thajska a slyšeli tam ten motor, tak mu říkali začali říkat tuk tuk. Tak to vlastně takhle zřidovatělo A máš to úplně všude teďka po světě Jižní Amerika, a Afrika je toho plná, Indie, Tajsko Zajímavé je, že každá jeho východní jeho východní Ázie, každá ta země má jináčí tuk tuk. Mají tam třeba také motorky obrovské, zadu dvě kola. Tak to mě láká si ještě doves z Laosu. Tam je, to, to je fakt taková velká Harleyka, víš, to je fakt jako úžasný, to bych si chtěl taky dovést. A je to tuktuk. -tuk, no? nebo je, je, to, je, to, hlavně jako taxík. Já když jsem tam přijel, tak jsem říkal taxikářovi, že chci si koupit jeho tuk tuk. A on řekl, jak jako tuktuk? tuk, -tuk to je taxík, já ti hodím na letiště nebo, nebo na hotel, kam chceš žít? Říkám, já chci jít na Moravu, kolik to stojí? Tak vůbec nevěděl. Já jsem říkal, Ček Republic, čeka, čeka. on se smál, protože to znamená, čeká v tajštině kuře, tak jsem mu říkal, že chci do Kuřecí republiky. Ale, ale po týdnu nějak jsem ten tuktuk -tuk nějaký našel, opravil a, a vyjel. No. A je to, je, to, je to taxík hlavně dělaný. Mm -hmm. Ale tady v Evropě jezdit nemůže. A když jsem mu tady přihlásil, tak proč jsem si vzal starý, tak to je jednak z toho důvodu, že to tady můžu přihlásit na veteránské značky. Co je víc, jak staré 30 let, můžeš přihlásit na veteránské značky. Ať je to třeba loď dinosaurus, nebo cokoliv, prostě staré 30 let, tak to má veteránské značky. A já jsem ho tady přihlásil a dokonce jsem to i pojmenoval, protože tady žádný načí není. Takže jsem to pojmenoval, pojmenoval jmenuje se to Personál Tuk Tuk. Mm -hmm. Tak to je taky oficiální teďka název toho vozidla a je jediný teďka, co tady v Evropě může jezdit. No. To jsem se právě chtěl taky zeptat na ten proces, jako to přihlášení na veterán, jak se na to dívali tady u nás. Ano, to musí vypadat stejně jak ten, co tam jezdí. To je to nejdůležitější. Vizuál je prostě to podstatný. Samozřejmě to musí nějak fungovat, musí to jet, ale na tom vlastně není nic těžkého. Musí se ptát, zjišťovat, volat lidem a, tak dále. No a nepřemýšleli jste právě s těma kamarádama, co mají taky tuk, tuk že byste udělali nějakou svoji unii tuk-tukovou, že byste, byste začali nějak organizovat? Jasně, no. A my jsme jenom dva. Nevím, kdy bude další, třetí. <laughs> Ale on, oni kluci přijeli z té cesty a prodali ten tuk-tuk nějakému sběrateli. Mm -hmm. Myslím za 100 tisíc. Uh, a ten, ten se k tomu moc nemá, ten má jako sbírku svých veteránů a ten tuk tuk je nepojízdný, tam mu, mu někde leží, nevím jestli ho chce nějak popravovat nebo něco, já s tím v kontaktu s tím pánem nejsem. Uh, takže jestli budem dělat nějakou úni, tak to možná jako dovezu si nějaký další z toho hlasu nebo, nebo z Afriky, z Jižní Ameriky a asi tam vecpu moji rodinu, no, ať, ať jsme aspoň dva nebo tři lidé. No bych se mohl stát třeba dovozcem tuk -tuku ten do Česka a Slovenska. <laughs> no, jedině kdybych si to, jediný, kdybych si, to kdybych si to, sám přivezl. No. Uh -huh. A to je právě strašně hezký, když jsem psal Martinovi, že jak dovezl ten tuktuk, -tuk, jak byly dva roky přede mnou, tak jsem říkal, že chci taky si dovést tuktuk. -tuk. On říkal, že ho si chci dovést? to je super nápad. A víš co, N nemůžu ti ho dovést já, protože já bych moc rád zase znovu jel. Mm -hmm. Což se mi strašně moc že že tam byli devět měsíců a taky měli plno kotrmelců a taky by vyrazil na no, znovu Já taky. Mm -hmm. No, a ty jsi chtěl právě s tuktukem potom vyrazit do Afriky. Teda pak přišla teda pandemie. Mm. A v Africe taky tuktuky jsou normálně zvykem. Jak uh, jde? Jak jak, jaký stát? Není to taková tradice, jak třeba to Tajského tam to vyloženě jako když řekneš Tajsko, tak ten Tuktuk -tuk si vybavíš přímo i ten model. Ale v Jižní Americe nebo v té Africe. Takový, takový, jako ta ne. tradice tam není, ale nějaké tam jezdí. Já jsem si ho chtěl dovést z jeho z africké republiky, tam úplně ze spotká a nahoru po východním pobřeží. E, tam právě nejsou ty tuky tak známé, tak tolik jich tam není, ale nějaký seženeš a jel je, je, bych nahoru přes Tanzánii, Keniu a tak dále. No. Mm -hmm. ale, ale jak říkáš, přišla pandémie, ono se to jaksi dá projet, ale tam musíš dva týdny v karanténě, tam musíš se vyhnout válce, tam ty hranice jsou zavřené a já bych to plánoval na čtyři měsíce, maximálně pět, ale teďka, jak je to nemožné, nebo hodně, hodně těžké, obtížné, uh, musíš hledat cesty, kud mám, je, to musíš testovat, teďka ty testy jsou jenom na 24 hodin, ale cesta k hranicím od toho místa testování je na 2-3 dny, takže to jako úplně jako logisticky všechno vyřešit s tím pomalým tuktukem, strašně náročné, takže ono by to šlo, všechno jde, ale já už tím nechci trávit devět měsíců, jako fakt jako tři měsíce se tím třeba zajebat, zvlášť teď, když mám rodinu, víš, že už přemýšlím jinak tu cestu jednu velkou jsem si odpískl, už o to fajfkoval jsem za to rád a teďka teďka bych rád nějaké jako víci ty cesty užil nebo mm -hmm. lépe zdokumentoval, protože to co mám na YouTube, je sice perfektní, ale tak nějak mi tam chybí jako něco hezčího, lepšího, krásné záběry, to mi tam třeba chybí a to člověk nemá čas, když, když má stát dřeva tuk, tuk a musí ho opravovat na každém kroku. A do ty Afriky to splánoval vyrazit tady s rodinou? Ne, ne, která... to jsem plánoval, že rodinu nechám doma, i když horko těžko, ale, ale je, to je strašně těžký, no, jako, Já miluju moji dcerku, miluji Janču, moji partnerku, a každé ráno, když jsem se probouzel vedle nich, tak jsem říkal, ty vogody, já je nemůžu opustit. To jako úplně cítím, že jako nemůžu od nich být víc jako, jako hodinu. Jeden den je pro mě dneska úplně strašně moc bez nich těžký. Ale to srdce dobro druhá prostě těžko jako mu řekneš, ale tak nic, jo, že prostě bohužel. Takže jako čtyři měsíce není žádná ohromná doba. Jo. Je plno lidí, co jezdí za prací do Anglie a jsou tam třeba půl roku, pak se vrátí na týden zase. Takže třeba Janča, ona říkala, ne úplně úžasná, to je holka mých snů. Ona říkala, že mi to v tom nemůže bránit, protože víš, že mě to dělá šťastnýho A já, kdybych byl doma a našel si tam nějakou běžnou práci, tak jako OK, jsem doma, jsem s rodinou, ale jak si mi něco víš, jako chybí. Nemůžeš tomu muži, tomu chlapovi vlastně vzít nějakou tu jeho radost, nějaké to potěšení, protože já, když přijedu z té cesty, tak jsem potom třeba rok, dva doma a, a jsem spokojený člověk za to, že, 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 jsem vyrazil na tu cestu a že mám na co vzpomínat. Sice jsem čtyři měsíce třeba zanedbal rodinu, ale jestli chceš něco dělat naplno, to musíš být trošku sobec. Přinášet nějakou oběť. Jo, taky. je to tak, no, ale musíš to trošku skombinovat s tou rodinou. Kdyby mi třeba Janča řekla, že nemám nikam jezdit, že mám být doma, tak já bych byl fakt jako nešťastný. No. Ona řekla, že mi to nemůže bránit a to je to, jako to perfektní. A já bych to udělal tak, že bych jel někam na čtyři měsíce, pokud by mi to teda srdce dovolilo jakože opustit takhle rodinu. Ale pak bych přijel vzal bych holky a jeli bychom sami zase někam. Jo, že nejlépe takhle nějak skombinovat. to mi právě plno lidí říkalo, jak ty chceš jít jako do Afriky, kdy tam tě zabijou a tam tě unesou a ty necháš tady rodinu, se ty vůbec normální? Kdy ty jsi úplný jako blbec, jako fakt, jako já říkám, ale tak já to prostě cítím, já prostě potřebuju někam někomu vyrazit, zažít zase nějaký ten svůj extrém, protože tak já mám pocit, že jako žiju, hmm. nebo žiju, že prostě ten život prožíváš, užíváš, nevím jak to, já fakt nevím, jak to popsat, ale ale je, je ti strašně, jsi strašně spokojený a jsem, když jsem to někomu tak jako řekl, tak jestli jsem vůbec normální, že jsem magor a že, že mi tam zabijou. A že, že, jako Afrika je nebezpečná, že Afrika je obrovská, že je nebezpečná, ok. No a to mi ty právě říkal jeden kamarád, jestli jsem normální, že mám doma dítě a ženu a že mi tam zabijou a že přijedu, a, nebo že nepřijdu vůbec. A pak, pak jako, mi to úplně jako tloukl do hlavy, že jsem magor a zašílel jsem. A pak se zeptal, a chceš hodit domů, že, že to má auto? Říkal mi, že jo, OK, to jsme hodí. Sedíme do jeho nějaké Audi nebo, nebo co to bylo. A ukázal mi, jak má silný motor a bzz, to jsme tam kolili a frajeřil, že nebo víš, co mám, víš, co mám, dělej pás a on si, on odstřel ten pás a jen se to tam cvak nevíš, takže jezdí vlastně bez pásu a, a mě, mě frajeřil, jako, že jezdí bez pásu a já říkám, ty vůbec, tak kde to jako, jako ty mi říkáš, že nemám jít do Afriky, že tam je zabijou, ale ty si tady 120 přes město bez pásu a ještě frajeříš, máš doma tři děti a jsi za frajera a, a mě říkáš, že jsem koko, když, když jsi jako na čtyři měsíce jako do bezpečné, fakt jako bezpečné Afriky, jo. když jdeš přes východní část Afriku, tak to je prostě Chorvatsko, tam nejsou lidi, že by prostě z tebou přišli od, od středu do děti, jo. oni taky nechcou do vězení nebo nechcou jako být o, za to trestání, že jo. tam se nic takového neděje a to je největší takový mýtus. Tak je to také strašně zajímavé, no, pozvat ty lidi, kteří říkají, že mě tam zabijou a přitom dělají takovéhle, jako, víš. To je super pohled na věc, no, tady s tímhle s tím příkladem v tom autě. Takový fakt jako dva světy, který ten člověk vůbec jako nevidí, přitom on riskuje daleko víc, než právě ty, kdyby vyrazil do té Afriky, no. Kolik lidí zemře jako v takhle procentuálně na, na silnicích mm -hmm. za to, že se nepásá, že jsou frajeři a kolik tam v zahraničí, když tam jsou někde nějací řekněme třeba dobrodruzi, tak ví, kam mají jít, co mají dělat, že je večer, tak tam nepůjdou dál do té vesnice, že to tam neznají, tak prostě budou kempit tady. Jo. Tak, tak, takový jsou lidi kolikrát. Mm -hmm. No a s tou rodinou... Uh, jako dokázal bys si to představit jako nějakou tu variantu s tím tu klukem. Mm -hmm. Já v jednom videu říkal, že nějak ta au, dětská sedačka by se tam dadala, takže jako, uh, umíš si to představit? Jo, jo. A... S tuktukem přímo ne, nebo si mojím ne, ten, ten je fakt jako veteránek a já bych ho chtěl nechat prostě. Ázie je ukončená, tuktuk -tuk, mám tady zaparkovaný v garáži, občas si ho projedu, jedu s ním na ro, do, do Lílu na Rohlíky, ale určitě bych vzal nějaký podlnější, uh, V Indii jezdí krásné, nebo v Kolumbii, Jižní Americe, ale my teďka vlastně příští, už vlastně středu, středu beru naše auto. My máme jednoduché Horapida 1 na dvojku maličké autíčko, tak jedeme s holkama do Gruze a zpátky autem na dva měsíce. Takže to začne, tak vyzkoušíme si, jestli to vůbec zvládneme nebo ne. Mm -hmm. A to mi taky bylo, když jsem to někomu zmínil, a už to radši nikomu neříkám, ani Janči říkám, ať to nikomu neříkám, protože nás budou být za blázny. Vy takhle a jedete s autem, ať jste normální, když tam vás unesou v Černé hoře jak jako unesou, když to jako neexistuje, aby tam někdo přišel a unesl nás. A když tam, tam, tam je to nebezpečné. A co se vám stane, když třeba píchne kolo? Tak zavolám odtahovku třeba, Že to jako všichni mají za to, že... že tam že, není odtahovka. No, jako, odsud na východ, že je všechno prostě úplný bordel, jako je tam bordel jasně a že to je nebezpečný, nevím, ale jako, že, že jsi úplný blázen. No. Samozřejmě no to bude těžké. máme roční rok a čtyři měsíce cerku, takže to bude náročný, ale jdeme na dva měsíce, to je čtyři tisíce kilometrů tam, takže to je 100 kilometrů denně maximálně. Takže to není nic náročného. No. Ale zrovna právě země jako Černá hora, Gruzie, to jsou, jako, když tam někdo je, tak zjistí, že tam fakt jako bezpečná, bezpečná země, je. lidi jsou strašně super, všichni jsou ti nápomocní a prostě ten život, byť za trošku jiných podmínek, tam jde úplně stejně jako u nás, že ti lidi si tam dokážou ten den užít, maj, jsou jo. přátelé navazujou vztahy, všechno vlastně. To jsou to pořád lidi, že jo? Jsou to pořád lidi. A to právě, já to tam znám, to Turecko, Gruzie, tady tyhle ty části a já se strašně moc těšil, když jsem tam tenkrát jel na kole. A to klukem, že se těším až, a Turecko, jo, Istanbul, až tam vezmu uh, někdy nějakou rodinu, až si budu mít, a přijal jsem, a rodinka přišla normálně, a teďka se mi to konečně jako splní, ten sen, že bych jim rád ukázal, že v tom světě je krásně a že m, jako jsou zlí lidé všude, že ale uh, že tam ti lidé v tom Turecku a Gruzii jsou strašně hodní a těším se, až to předvedu Janči a Valentínce. Tak, tak, se na to strašně moc těším. A to byla třeba sranda, taky v Albánii se asi před 20, stalo, před 20 lety stalo, že tam u, uh, unesli nějaké čtyři Čechy uh, a dali zabili a tělo na orgány nebo něco takového, že, ale dokonce je na tom aj napsaná knížka. A to mi taky lidé říkali, že tam teďka nedávno zabili nějaké čtyři turisty a pak šli na orgány. To bylo teďka nedávno v Albánii a vy tam jdete říkám, to je 20 let zpátky, to bylo jako úplně jiná doba, všechno, jo, takže to je jako perfektní, protože ona se většinou se tam něco jednou stane. A pak to lidi mají celý život v té hlavě. To jak když jsem tenkrát letěl třeba do Indie, tak mi kamarádka říkala, ty letíš do Indie, Ty tam byl teďka ten teroristický útok. říkám, teďka, tak, se, tak, jsem se to vygooglil, teroristický útok nějakých 6 let zpátky a úplně jako, jako Indie, jak je obrovská. Ty nemáš ani šanci, aby se ti něco takového jako stalo, takže to je kolikrát sranda. Protože nikdy si nepřečteme zprávu dnes do Albánie zavítalo tisíce spokojených turistů no, jasně, a zase spokojeně to odjeli. To se to... prostě nerado čté, no? no, Jasně, to je, jako, jasně nám se může stát něco hrozného. To je prostě bohužel, ale budeme se vyvarovat, že takovým jako věcím nepůjdeš naproti. Budeš dělat všechno pro to, aby se to nestalo, ale co chceš, celý život sedět doma na gauči v bezpečí, hmm. vhodlý, ale ten život uteče, takhle. A ty jsi vlastně nezažil. Byl jsi doma na gauči dobrý, tam si okopal zahrádku dobrý, tam si šel na pivko dobrý, ale ten život, který máš a tu, ty možnosti, co tady máme v České republice, že můžeme do kolika těch zemí, jako bez a všechno, a že máme ty peníze, že můžeme cestovat, kolik 5% populace světové si může dovolit leta, let, letět, jako. A my tam patříme a my toho třeba sedíme doma to je úplně jako mi přijde strašná škoda, no. A já jsem dostal obrovský dar vlastně od rodičů ten život a mi přijde úplně nesmyslné, abych ho jako proseděl doma, nebo jako můžu dělat cokoliv jiného, něco jako. ale já jsem se našel v tom cestování a, jen Jenču to taky baví a chci to ukázat i naší dceři a že to je tam ve světě krásný, no. Přece no my v Evropě máme takovou tu svoji bublinu a světa je daleko, daleko víc než jak ten moderní, který je my tady známe. No. no. jasně. Jak ty se teďka díváš třeba právě na cestování teďka v pandemii, jak, ty to, jak to vnímáš? Hey, já nejsem epidemiolog, takže moc, moc ne tomu nerozumím, nedokážu se ani pořádně, přiznám se, vyznat v těch zprávách, co je pravda a co ne, ale přijde mi zvláštní, že lidi třeba říkají, že nemáme cestovat, že právě ti, co jedou do nějakých těch zemí, kde je to třeba nebezpečné, a pak si sem přivezou nějak, nějakou tu nemoc, že mi to přijde nějak zvláštní, že tohle jsou ty největší rizika, když ty jdeš tady do obchodu a tam je milion lidí, ty jdeš tady na zastávku a tam je taky milion lidí, jdeš do, na diskotéku, do baru, tam je už stovka 200 lidí na, na festival, tam je už tisíc lidí, nikdo už nemá roušku a to mi řekl, že je asi ta největší rizikovost tam. Ale ale ne, nemyslím si, že by to mělo být jako, že by si přivezl někde ze, ze, ze zemí, kde tam sotva se třeba potkáš s nějakýma s těma lidma. Jsi většinou sám se sebou nebo s rodinou a občas to do nějakého obchodu nasadíš si roušku. Ale, ale právě i proto jsem nejel do té Afriky, abych tam třeba nejel přes nějakou vesnici, tam někoho třeba nakazil a podobně, takže uh, i z toho důvodu jsem do té Afriky ne, nejel. Ale tady jako, my jsme na očkovaní, uh, a tady to pojedeme úplně co nejvíc jako bezpečně, dá se říct, nebo jako nebudeme zbytečně chodit na nějaké festival nebo něco takového. Ale říkám, já nejsem epidemiolog a nevyznám se v téhle době informací, co je dobře, co ne. Je toho strašně moc. Ale svědomí mi říká, buď patrný, Ale hlavně je, že plány na obětí světa tuk-tukem v nějaké formě ještě přetrvávají, že aspoň. Srdci a, uh, a v, ale my a myslím, sly. že to další asi 2 tři roky nebude hmm. no možný, Než pročkuješ nějak Afriku, přijde další mutace. Když jestli pojedu do Afriky, tak asi nějak stopem nebo něco takového, ale s Tuktukem. S tím vozilem prostě máš problém přejet ty hranice. Když tam se jedny uzavřou, nevadí půjdeš na ty druhé, ale hnedka je to už 15 dní, než tam třeba dojedeš. Uh, ty jsou taky zavřené a už máš třeba měsíc zpoždění, je to je to hodně těžké, když to, když jdeš můžeš skoč, skočit na letadlo, letět a jsi v pohodě třeba zase v další zemi a tak dále. Mm. S vozidlem je to strašně pracné, no. Vlastně ta odklon ty Afriky to tě přivedlo k tomu, k aktuálnímu crowdfundingu na tvoji knížku, co uh, o té o cestě na kole do Gruzie, jaký to bylo to vlastně takhle zapisovat několik let zpátky? A připravit potom ten crowdfunding. Jo, já jsem to, já jsem přijel z toho, z té Gruzy a hnedka jsem začal řešit tuk-tuk. Ale protože tady si v Česku nevidělám dost, tak jsem letěl do Anglie, tam jsem pracoval manuální práce, tam někde na skladu někdy Amazon nebo něco, ten se stavěl ten sklad, tak jsme ho stavěli tři měsíce, zkrátka rychle vydělat peníze a během těch volných chvil jsem si psal prostě ty zážitky z té cesty, že si přeju to vydat, ale pak přišla hnedka ten tuktu, přišel jsem na ten tuktu, potom jako kolo všech přednášek, knížka a tohle to, takže si vždycky tak nějak povolnu, co se mi jako nějak chytlo v hlavě, co jsem si vzpomněl, tak jsem to zapisoval do té knížky a postupně nějak jako tvořil, vyložen přeskakoval z kapitoly na kapitolu, tam jsem něco dopisoval a až teďka to nějak jako dopadlo, že už je to dohromady. A říkal jsem si, že když nejlepší šla ta Afrika, tak zkusím aspoň ten crowdfunding. Ale uh, nastavil jsem tam částku, myslím, 175 tisíc korun, ale myslím, že tam je ještě nějakých 13 A že se to ani snad ani nevybere, protože uh, do toho musí dát nějaké peníze na tu reklamu, aby, aby se to zveřejnilo, aby to, aby to viděli ti lidé, kteří by si to třeba případně koupili, ale nemají prostě, ne, nevidí to. Takže to je strašně těžký a já jsem si říkal, jestli do toho mám dát aspoň těch 20-30 tisíc, abych to podpořil. A nebo vzalo holky na výlet. A vyhrál ten výlet. Tím, že ne, že bych jako knížku odsunul, že už nechci. Ona prostě je hotová a když je, jako třeba na ní teďka čas není, a jakože dotvořit ji nebo jako nechat vydat, tak, tak třeba dám ne, někdy jindy. Ale dá jsem tam právě těch 175 tisíc, aby se to zaplatilo. Zaplatila se korektura, zaplatila se ilustrace, tisk knížky, který vyjde třeba na těch 100 tisíc. Takže já si teďka myslím, jestli chybí nějakých 15 dní nebo 20, já už na, to, na ten startovač nekoukám. Já jsem si tenkrát říkal, ale buď to se zvládne vybrat těch 175, anebo to bude obrovský propadák. Bohužel, ono to je fakt jako strašně málo, bych řekl. A už nemám, že jsem šanci se to nějak dopátrat k tomu, aby, aby, to bylo vydané. No. Tak to, to mě celkem mrzí, protože ono už je to vlastně na světě. Jen to dát dohromady, ale nedávám tomu velkou naději. A ty jsi to chtěl teďka udělat teda samonákladem? Jako, že Samo Už ne Protože když to vydáváš před vydavatelství, tak uh, oni udělají úplně všechno. Ale jsem se trošku limitovaný. Mě třeba tady limitovala. Uh, oni, oni se mi ozvali před cestou, půl roku před cestou, že bych mohl napsat pro ně knížku pro Albatros a uh, C-Press. A říkám, že jasně, tak, tak, jsem byl úplně nadšený, protože já jsem třeba, <laughs> já jsem byl úplně jako úplně levej od základní školy až do dnes a tak se mě přišlo, že někdo chce, abych napsal pro ně knížku, tak jsem to podepsal, ale, ale člověk tam se nic nevidělá a jelikož já už mám rodinu a potřebuji mít prostě stále příjem, nějaký jako stabilní a musím aj šetřit na důchod a takové věci na, na stáří, tak ty máš vlastně z prodané knížky 9%, hmm, to je pár korun, 25 korun hmm. nebo něco takového což uh, prostě není moc. Uh, můžeš, můžeš to, tu knížku prodávat i na besedách, ale ty si to vykoupíš 30% slevou nebo něco takového, máš z toho 100 korun, dá se říct, takže to mi dělalo vlastně největší zisk, tady tohle z to, že jsem prodával na těch přednáškách, ale teďka přednášky nejsou. Má podzim a jaro, mám přednášky taky už domluvené, ale ty zase spadná. Takže pro mě by bylo i těžké tu knížku vlastně uh, umět prodat, nebo mít kde prodat. Protože když si to vydáváš samo nákladem, tak z toho máš mnohem větší marži, ale máš tam počátní náklady a taky musíš to umět prodat. A já mám hrozný marketing, nebo jako já nejsem žádný obchodník nebo něco. Takového, a tak mi to moc nejde a nevím, jestli by mi to vůbec šlo ale ten, chtěl jsem právě na, tu knížku dokončit, protože už je v šuplíku, ale když se teďka nevydá, tak, to, tak se nic neděje. Zkusím to třeba příště, nebo nikdy. Jo? Když prostě vidíš, že třeba ten zájem není, tak jak bys si představoval, tak to nebudeš tlačit na, na sílu a prostě to asi se, asi se... Asi, to lidi zkrátka nechcou, takže to nebudu asi vydávat. A kdyby mě třeba, což mě poprosili vydavatelství, že bych napsal pod nima, řeknu ano, OK, knížka by vyšla, ale vlastně ten čas ani k tomu nemáš zaplacený a to si nemůžu dovolit, protože musím živit rodinu hmm. a všechno, jo? takže je to krásný koníček. Asi takhle, no. taká, taká brigádka. Ale, ale strašně mě to potěšilo, že, že mě poprosili vydavatelství tenkrát, ale, ale jsi tam trošku limitovaný. Třeba já jsem tam měl 200 stránek mít mm. na roční cestu, je to sakra málo. A já jsem tam třeba přeskočil měsíc v Malajzi, ne, dva měsíce v Malajzi jsem přeskočil a podobně. Jako zajímavé, zajímavé storky. Zase na druhou stranu plno toho je na YouTubeku daleko víc, říkám, ještě na těch přednáškách, takže vlastně ono se to tak nějak všechno doplňuje. A myslím, že vlastně je to i perfektní, že do těch 200 stránek, protože ono, jak se vlastně říkali, že to se rychle čte a to se mají potřeboval. Nestáším knížky, které se prostě tiští dlouze čtou. To, to se potom člověk ztrácí, pak už se mu nechce, teď tyhle mají za tři hodiny a, a, pak si to třeba doplníš tou přednáškou nebo, nebo YouTubekem. Jo, četlo se to dobře. dobře <laughs> <laughs> se to četlo. Uh, tak jo, hele Tome, díky moc, že jsi dorazil do podcastu popovídat tady o cestě a nejenom o cestě, o všem ostatním. Taky moc děkuji za Jsem pozvání. Jsem rád, že jsi přišel. A díky divákům, posluchačům, že jste s náma zůstali, vydrželi. Sledujte nás, sledujte Toma a mějte se krásně. Ciao. Nazdar.